Dobrý den, zdravím vás z Inline centra na Ladronce. Dneska bychom vám chtěli představit jediný fitnessový tříkolečkový model v nabídce výrobce K2. K2 samozřejmě tříkolečkových bruslí má víc, ale další modely jsou buď to urban modely, pevnější, těžší, myšlený do města, anebo naopak s hodně dlouhým podvozkem závodní karbonová brusle z řady Redline. Takže pro fitness jezdce klasická fitnessová tříkolečková brusle, jediný model Trio LT. Existuje ve dvou provedeních, v provedení se Speedlacem, který jsme si představili ve videu o všech tříkolečkových bruslích K2, a pro letošek ve třetí generaci ta brusle konečně dostala i podmodel s kolečkem Boa. Takže Trio LT Boa. Za nás to bude asi nejprodávanější rekreační fitnessová brusle od K2 na příští sezónu, proto vám ji představujeme solo. Jak už v názvu označení LT trochu napovídá, jedná se o brusli vyvíjenou s důrazem na váhu, a to směrem dolů, aby ta brusle byla co nejlehčí a co nejmín ten jezdec věděl, že vlastně má na noze brusly, ale cítil se co nejvíc jako v botech. Je tady hodně lehoučkej, hodně odlehčený hliníkový podvozek, profilovaný, aby měl perfektní jízdní vlastnosti, ale opravdu je na něm na první pohled vidět, jak je vyvíjený na to, aby ta brusle byla co nejlehčí, a vzdušná lehká bota. Ta bota je opravdu perfektně zpracovaná z takových pláství, který prostě dýchají úplně po celém obvodu té nohy. Ta brusle je naprosto, nebo bota té brusle je naprosto celá prodyšná a ta noha opravdu dýchá skvělým způsobem. Bota je nějakým způsobem v přední části trochu zpevněná, ještě s nějakou gumou, není tady možnost utahování jako třeba u Mod 110, ale ta brusle i v té přední části pomáhá tomu držení té nohy a tomu vedení a boční stabilitě. Boa kolečko klasický s nylonovým lankem, teflonovými tunýlkama, takže lanko se neustále domazává. Bezporuchová, dokonale fungující věc, oskoušená už 20 lety používání od firmy K2. 3x100 mm velký kola, tvrdost 83A a ložiska ILQ7. Podvozek je trošku delší na to, že má 100 mm kola, takže nebude tam až tak velký zisk na té ovladatelnosti nebo manévrovatelnosti, jak jsme u tříkolečkových bruslí zvyklí, ale zároveň díky té dílce na to, že tam jsou stovkový kola, tak ten podvozek pojede hezky rychle, bude to jeden z nejrychlejších bruslí na 100 mm kolech a nabízí hodně velkou porci předozadní stability. Ta brusle má podvozek v podstatě korespondující délkově s délkou 4x90, takže lidi, kteří budou přecházet z nějaký čtyřkolečkový brusle, ať už 4x84 nebo 4x90, tak prakticky nepocítí rozdíl. Kromě toho, že ta jízda na té brusli bude výrazně hladší, pohodlnější a do jisté míry i bezpečnější díky průměru těch kol. Takže lehoučka, ultra pohodlná fitnessová brusle, rychlá, za velmi, velmi příznivé peníze. Velmi přijatelnou cenu v porovnání s konkurenty, takže hodně velký favorit. K2 Trio 100 LT Boa.